Jedno tam vidím, na to byli triko. Tancovat, šladovala. Já musím napišnout, jo, ne? Ale. Měl dobra, by se mi to stalo zase. Nahoře. Tady nebyla hodlá, ne. Tady hořel před náma ve vodě sakra. Nic. Přede mnou, Makuši, bacha. Na zem nejdu. Jde jeden. Jsem se hilnul, rychle. Taky. Vlavo ve vodě, kuše. Vrací se doprava. Je tam zatím. Doprava? Ne, doleva, nahoře tam. Jsou nade mnou, bacha, ať si nejsi vidět z té střechy. Tady jede. Dead. Vlevo nahoře, nebo? Za tím ohněm někdo je směrem. Pojď se mnou asi. Jo, jo. Ještě, řekl. Dal jsem hit. Nevím, jestli jsem zase nevlastně. Dead. Poisony a spider hitne. Červená kruč. Na venku někde, nebude vedu. Tady. Nahoře možná, nebo před nama. Vevnitř. U mě. Dead. Je to červená nebo ne? Je to byli, byli. Proší to, ale nějak jim to nevychází. Thank you.
Lupička nie gra, co? Nehrá to? Je tam levá, jo. A no, můžeš zkusit ten level možná, že to tam. Ten už taky nebude mít moc náboju, no. Už vystřelil Alpha Fanningu a levelu taky. Zprava. No, to je řešené. Pořád dozad taky. Je to vzal tam? No, zůstal tady, jo, toho baráku, za ním je. Prešien. To tam dva, tyba, to není možné, bacha, nepušuj. Okay. Hit, bravo, druhý. Převím. Zahni se trošku. Hit. Trošku vlevo mám pocit. Za plotem možná ne. No, teďka za plotem, ok. Někde dole? Levou nebo? Jedna tady. Dvě mezi náma, mám pocit. Ne, vevnitř nebo kde? Hit, dva hity. Venku. Doleva venku. Co je tam je na východě? Jsem se ještě našla do podzemí tady, tak se najde. Tam je, on tam dýcha, dole, v podzemí, není tam, přímo dole. U mě. Skáče tady. U toho skladu. Na zem nejdu. Oh!
A prdele už. Zase já, vole. Hit. To co to bylo to? Se musím schovat. Ok, jsem tu. Ok, musím se schovat. Čekám. Já taky. Jsem ready. Já ještě ne. Čeká do kopce doprava. Jsem ready. Bladá. Hit. Ok. Doprava. Vedle mě. Pěkně. Ah, škoda no.